Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát to bude zase kop s Aldem, ale bude to bez webky, protože hrajeme už večer, je tma, nebylo by tam nic moc vidět. Já doufám, že si tady to video užijete. Hádám, že zase od Aldy budete moc čekat několik sprostých slov, takže já se budu snažit vypípávat, ale pokud mi něco unikne, tak se teda předem omlouvám, jo. Hello? Hello? Markusen, wow. Lul. Lul. Tak je rozdrtíme. No, tak dík. A budu se střílet, ale. Už jsem ani to nestihl. Už se zranil, vocas. Ježiši. Ne, simuloval jenom. Už se zvednul. Pěkně. Vyskoč. Škoda. A to, že baka má nějakých 170 centiáků. Pojď. To ne. Jo. Ne. Ty vole. Ne, ne. What? No ne, tak jsem vyběhl blbě, no docela. Já to zachráním, čum na to. Šup! Oh, tak jsi to zachránil ty, no. Teď ti radši to na p***u, vole, ti střední obránci. Dobře. Musím nahrávat, protože... Hezky. Když bychom je takhle neponížili, tak to není prostě správný zápas. No. Dobrý. Ospína! Tak kámo. Oh, tak teď. Nice. Ale to jsi krásně přihrál, ty a tu patou. To bylo fajn. OK. Kdo je to tady špatní hráči? Vůbec někdo je Falta? Falta. Ole. Po Češi? No. Hned. Ah. Jo, CSKA a hrajem. OK. To už tady čkytu, jo, ne? Tři vodníky. Jo, jo. A? Počkej, to bylo dopředu. Tak kre... Ježíš Maria. To bylo nějaký fail, jo. To na ne. Prada, halo, sokor. Já jsem úplně prostě vybrejnil to. Bum. A. Půjdu. V klidu a pak patičkou takhle, ty vole. Jaj. Mohl možná přihrát. Zajímavě. Co? Tak fajn. Tak fajn. Jsem viděl. Viděl. Pal. Ne, ne. Takhle se tam obhodit dva. A pak netrefí bránu ani. Jaj. Tam Paťa, tam Paťa, tam Paťa. Oh. Byla střela mi 13, vole. Ta menší demolice. Pěkně. Byla jistotka. Internet teďka bude asi docela... No, sakra. Nahoru. Já jsem to kurva nechtěl. Teď Češi, prostě oni to já nevím, vole, normálně. No protože jsme zvyklí na 89 a oni jsou 79, no. Jo, no. No počkej, hraju já, ty vole, já jsem myslel, že to seš ty, pane bože. Bum. Co? Ej kámo, jestli my máme tak 20 střel, oni mají jednu, ale jestli to prohraje, nebo remizuje. Jako. Je pána Faltu. To je. Co je někdo, okej. Káva, ale určitě nějaká hvězda. 67 hodnocení. Jo, Falta, to je. No to jo, to je hráč. 67, jdem. Ježíš, to vem. On tam prostě běžel a ten buď mu uskakoval prostě. Ale, easy. Nazdar. Ale musíš to dát ještě. To strašně předkopl ten debil. Dej tam Faltu, jestli něj. Jaj, tak teď! Easy! To je easy hra. Wow. Je to ale... možná. Mám takový strach. Ze zadu, ale... Čekaj, to ne. Dobrý. Ten na domluvě. Falta! On to je. Dej to ještě. On se prostě chtěl zapsat do toho zápasu.
To chtěl vědět své jméno nakonec. Teď, Marek. Marek. Stále Marek. No to je úžasný je hráč. Tam Šimon, je tam Šimon. No, stále Marek, ale stále Marek, chápeš to? No tak Šimon. Jo, to je, to je Peťa. Já nemám Šimona. Já mám Šimona, ne? Ale já jsem měl Šimona. No, tak. Tak aspoň tak. OK. Truth will break your chains, we have the key. Open your eyes and see.